Ahoj, zdraví vás Sylvie Roglová, kurátorka a moderátorka salonu u Františky. Já tady mám dneska tady online Františku. Ahoj, ahoj Františko. Tak jsem ráda, že tě slyším a ráda bych se tě zeptala na takovou otázečku, která se týká tvojí kariéry nebo tvý cesty umělkyně. Já vlastně nevím, co jsi třeba malovala, když jsi začínala, nebo když jsi dostala do té Francie. Jak jsi začínala tvořit? Jak bys to popsala? Tak já řeknu pár vět i k tomu, že jsem vlastně pořád něco šmudlala a tvořila od malička. A že jsem, když jsem byla malá, tak jsem hodně pracovala s různýma materiálama, hlína, papírky, drátky, všechno, co se dalo nějak smontovat, takže jsem dělala různé skulptury. A už jako dítě jsem dělala takový téměř abstraktní věci, ale to byla taková ta moje hra a paní učitelka si toho všimla, tak mě v tom trošku podporovala, protože doma jsem teda tu podporu zrovna neměla ve smyslu, že nikdo tomu nerozuměl, nikdo nebyl umělec, ale když jsem chtěla koupit pytel sádry, tak mi ho koupili a pak jsem si s tím dělala, co jsem potřebovala. A takže jsem měla tyhle ty tendence pořád něco tvořit a měla jsem tu podporu ve škole a od paní učitelek. A pak jsem se dostala do výtvarného kroužku, kde sochařskýho, který vedl mistr Miloš Hruška, akademický sochař, a ten nás vedl jakoby profesionálně k tomu modelování a sochaření. Já jsem teda byla taková jako nesmělá, ale naučila jsem se tam spoustu věcí, protože se tam dělalo všechno od modelování po odlejvání soch. A to byla jako prýma škola. Pak jsem šla na vysokou školu pedagogickou, kde jsem dělala výtvarnou výchovu, takže tam jsem měla taky nějaký trénink, hlavně v tom, jak jít na nejrůznější techniky, tam to bylo hodně jakoby o těch technikách. Tam jsem studovala 2 roky a pak jsem potkala toho svého Francouze a provdala jsem se do Francie. Takže jsem tam byla celá taková vykulená, v tom zahraničí, bylo to ještě v roce 1975, znamená ještě za komunismu, a všechno to bylo takový napínavý, tajemný, protože jsem jela do Francie, kterou jsem vůbec neznala, a měla jsem o ní jenom takové ty krásné růžové představy, že tam žijou samí umělci a nejlépe impresionisti, a když jsem tam přijela, tak jsem žádný neviděla a bylo to všechno úplně jinak, taková velká deziluze, ale o tom nebudu vyprávět, když chceme mluvit o tom umění, že jo? Takže já jsem se tam nejdřív hodně rozhlížela, lítala jsem po tom Louvru a po těch muzeích všech, protože jsem byla nejdřív v Paříži a to bylo pro mě taky veliká škola. No a postupně, když jsem se tam trochu usadila, tak jsem vytahla ty dláta a sochala jsem nějaký dřevěný věci, to jenom tak, abych jako se napojila na ten sochařský kroužek. A šlo to jakoby tak, jako bylo to takový nesmělý, když je člověk bez vedení, tak je to jakoby, je to bída, byla to bída. Ale najednou jsem začala potkávat nějaký umělce, takže jakmile člověk je v té skupině nebo je obklopen tou inspirací těch ostatních, tak je mu líp. Proto je to tak důležitý, že nejsme úplně sami v tom. I když já jsem v tom často sama byla, ale když najednou mám kolem sebe někoho, kdo vám něco řekne k tomu, co děláte, kdo vás trošku podpoří jako psychicky, tak se vám lépe tvoří. A já jsem dokonce potom v jeden moment i se živila modelováním, protože jsem se rozvedla a jediné, co mě napadlo, je modelovat, protože to jsem udělala nejlíp. A tak jsem modelovala ze slaného těsta. A 7 let jsem se s tím živila. A živila jsem ty moje 2 děti, že jsem žila s nima sama. Tak to byla taky velká škola, že to šlo nakonec, bylo to náročné. A ty ručičky se jakoby naučily
s tou hmotou pracovat a postupně jsem kreslila a malovala, ale tak jakoby to mi šlo hrozně těžce. Měla jsem tam spoustu bloků psychologických, jakože si jenom hraju a že nevydělávám peníze a tak. Mm-hmm. I když to modelování mi pak šlo, protože jsem s tím vydělávala ty peníze. No, takže pomaličku tam šlo o to malování a chci říct jenom tím, že z té hmoty jsem se postupně dostávala k jemnějším a jemnějším percepcím a i s tím stvárňováním, že jsem se dostala do malby jako staří mistři, kdy malovali těma různýma vrstvama, jak vrstvili ty barvy, jako ikonografové. Takže jsem byla nakonec i v takové škole ikonografické, kde jsem se učila od té lesky, od té desky až po to zlato pokládat ty barvy tou vaječnou teperou, což bylo jakoby úžasná škola zase, kdy jsem vlastně si odpověděla na tu otázku, proč tvoříme. A to jsem se jakoby dozvěděla, nebo jsem to pochopila tam na té ikonografické škole, že my vlastně tím tvořením tvoříme sami sebe a to tam jednu vrstvu po druhý. Vlastně všechny ty naše těla jsou jednotlivé vrstvy toho bytí energetický, protože my jsme multidimenzionální. A vlastně od té levky, od té desky, kde se používají čtyři ty říše, ty přírodní říše, jako je země, ne, teď to nebudu umět říkat, to se budu muset přečíst znovu, víš, že je tam říše zvířat, z říše rostlin, z říše země, nebo minerální, ještě jedna. Takže to všechno se dává do té levky. Takže každá ta vrstva je vlastně vytvoření nás samých až do toho ducha. Ten duch je reprezentovaný v očích toho svatého obrázku, kdy se tam dá ta ťupka bílá, aby jakoby ty oči prohlédly. Je tam až 33 vrstev jakoby té barvy, té práce, jako kdyby jsme pracovali na 33 vrstvách našeho bytí. A to bylo pro mě prostě úplně rozhodující. Tam prostě jsem najednou jakoby prohlídla, co to všechno dělá, to naše tvoření. A mám jakoby ten pocit, že do toho trochu vidím, i když o tom neumím dost dobře mluvit, jak vidíte. Je to velmi obtížné. Já si myslím, že to říkáš moc krásně a docela tak, aby to lidi prostě pochopili. No. Pokud člověk nemaluje, tak asi stěží vlastně ví, co to úplně znamená, ale aspoň se to nějak představí. Ano, ale ono to je v každém umění, tady to bylo na té ikoně, že jo, představený, ale v tanci, v hudbě, všude to tak je, že se musí, že i ten, kdo to jako praktikuje, začíná od začátku a staví sám sebe do toho ducha, až se stane mistrem v té věci toho umění a najednou to umění žije samo. K tomu to umění slouží a proto je teda to umění terapeutický, protože ono nás to vyléčí, vypucuje, vyčistí ze všech těch bloků postupně a pomalu. Takže, takže to by bylo k tomu umění. Takže tu ikonografii, pochopitelně jsem si udělala necelou jednu tu ikonu a pak jsem s tím nějak skončila, protože to bylo jako i náročný nějak časově a všelijak, ale prostě mě to dalo strašně moc a začala jsem malovat tím ikonografickým způsobem olejem barvy na desky, teda obrazy na desky. A mám jich třeba nevím, 10-15, ono to trvá asi 3-4 měsíce, než je to hotový, takže je to jakoby velmi pracná věc, ale tenkrát jsem tomu věnovala asi 2 roky a malovala jsem takhle pomaloučku ty obrazy mnohovrstevný a
prostě jsem tam dávala celou tu vědu, ty ikonografie, kdy se počítají nejen ty kompozice, ale kdy se sčítají i ty barevné vrstvy tak, aby vždycky tam byly ty komplementární barvy k tomu, aby třeba pod zelenou dáš červenou ve stejné intenzitě barevný, tónový, a ona ta zelená vibruje. I když tu červenou potom nevidíš, ta vibruje prostě úplně v té jednotě. Takže když se to celý dělá, ten obraz s těma nádhernýma podkladama, aby to vibrovalo, tak to fakt potom prdí, že to ten obraz je jako sobě úplně živej. Takže jich mám několik těch obrazů, ale moc je nevystavuju, oni jsou těžký a musíte to manipulovat opatrně, ale jednou bych z toho taky mohla udělat výstavu, aby publikum vidělo zase takový jiný druh práce. No rozhodně, hlavně jak to popisuješ, tak je jasné, že to musí být zážitek teda. Jsou zážitky veliký. No a teď mám teda zážitek z toho, když si maluju úplně volně, svobodně, a to jakoby z jakéhosi energetického impulzu. To znamená, že si udělám krásný den, nesmím mít žádný starosti, žádný nervy, žádný napětí, prostě je to můj den úplně svobodný a já si tančím po papíře nebo po plátně se špachtlema a prostě jde to úplně z toho, jakoby z toho nekonečna nebo z toho čistý hlavy, že tam nemám žádný myšlenky, žádný premedit, nějaké věci, že jenom jediné, co si rozhodnu, je, co si vyleju, jakoby, jaký barvy si připravím na paletu. To jedině ty barvy, jako jsou tady přede mnou a s tím hraju. A to je prostě už potom takový až extatický, orgazmický, prostě nádherná zábava. No, tak to ti člověk pomalu závidí. Umíš tak hezky namotivovat k tomu, aby člověk začal třeba si hrát víc s barvičkama, protože já sama vím, že když je vezmu do ruky, tak mi strašně pomáhají. Že to je vždycky nádhera. No. A Františko, mě taky teda přišlo hodně zajímavý, že jsi začala na těch skulpturách a že jsi opravdu začala na tvrdý sejry, bych to nazvala. Že jsi nebála toho, ty těžké práce, protože já vždycky obdivuju teda sochaře, že dokážou vytvořit něco 3D, to je úplně pro mě nepochopitelná věc. A že jsi vlastně skrze tohle potom dostala k tomu malování, to mi přijde vlastně v tom případě docela přirozený, ale ne všichni to tak dělají a přijde mi to jako hodně... Že ti to muselo dát nějaký ty kvality, které třeba si potom využila i v té malbě, že jo? Určitě, no, ono mě to usadilo, protože pracovat s hmotou, s tou hustou hmotou, tak to je, ona tě neposlouchá, že jo? Ty musíš na ní nějak hezky, aby ti to neodprejsklo, aby se to tam opravdu vymodelovalo. A to je prostě, to je kus vnitřní, to musíš být jako vnitřně na to super naladěná, aby to neodprejsklo, když do toho praštíš, aby to neodprejsklo špatně. Takže musíš s tou hmotou umět komunikovat nějak. A ona tě potom, jako potom tě to poslouchá, potom to jde. Já nejsem jakoby mistr v tom kameni, jo. I když jsem nějaký kamenný sochy udělala, ale byla to makačka spíš. V tom dřevě mi to šlo trochu dřív, líp, ale stejně jsem u toho jakoby tak strašně dlouho nevydržela. Ale umím vzít ty dláta do ruky. A pak to měkký modelování z hlíny a z toho těsta, to mi šlo mnohem líp. Jako to mě začalo poslouchat, jako ta hmota. A to těsto mě poslouchalo tak, že jsem věděla, jsem ho tak znala, tu konzistenci, protože já jsem si je vyráběla, že jo, ty těsta. Je to slaný těsto, to znamená, že je tam jeden hrnek soli, dva hrnky mouky, jeden hrnek vody, asi takhle, jo. A je to taková fest hmota, ale která pruží a musí perfektně pružit, ale musí udržet formu. A když jsem třeba to předváděla na nějakých
festivalech na stánku, tak já jsem tam měla sebou i ten mixer, takový ohromný, a prostě jsem tam zadělávala ty barevné těsta a pak jsem před lidma modelovala. A vždycky jsem pouštila ten mixer, tak přiběhlo spoustu lidí, jo, na ten zvuk. Takže děláš jim... už i performance. To byla performance. A tenkrát jsme mu říkali makačka, jako jdeme na to. A potom jsem teda válel, protože se to válí, dělá se to jako cukrářská věc, válí se to, koulí se to a různě se to šlejškuje a tak. A takže jsem z toho dělala, nejvíc mě bavily dělat klauny, takže jsem měla panenky, klauny, takový ty dětský věci. A prostě já jsem měla za 3 minuty toho klauna prostě, nebo víš, že mi to tak prostě se tvořilo pod rukama, že lidi měli otevřený pusy a prostě jenom koukali, jak to může ta hmota poslouchat. Mm-hmm. A já jsem si to ze začátku ani neuvědomila, že mi to tak jde, ale pak mi to ty lidi říkali, jakože já to taky chci zkusit, tak jsem to potom začala vyučovat a viděla jsem, jak jim to nejde, jak člověk potřebuje ten trénink. Že jo? No, tak to bylo to byla tento období toho těsta. Toho modelování s tím měkkým a potom ty barvy a potom teda až do těch lazurových věcí. Protože nakonec se dávají na ty obrazy ty lazurovací laky, na ty ikony taky, až 7 těch lazur se dává na tu ikonu. A to je úplně téměř průhledný, jemně natónovaný ten lak, mm-hmm, barový. A ono ti to po několika těch vrstvách, když to tam tak pomaličku dáváš, tak najednou to ti to řekne dost a začne to dejchat. Začne to vibrovat. Prostě je to tam. A ty musíš od toho jít pryč. Prostě už ti to už jako když seš tak citlivě na to naladěna, tak už tě to nepustí, aby si to tam šla zkazit. Zatímco dřív, než jsem to jako se naučila, tohleto cítění, tak máš obraz skoro hotový, hezký, pak na něj vlítneš a celý ho zkazíš, protože tam prostě uděláš nějakou kravinu. Jo. Teda, no tak to opravdu jsou zajímavý příběhy, ty bys o tom mohla vyprávět ještě hodiny, abych to poslouchala. Tak můžeme udělat určitě nějaký další díl brzy. Určitě. Já bych ráda. No a já bych tímhle hlavně chtěla ještě pozvat naše posluchače na další salon, který proběhne 28. listopadu od 6 hodin, na který vytvoříme událost. Budou tam s Františkou ještě další úžasné zralé ženy umělkyně, takže to bude téma kolem žen a jejich umu v umění. Ano. No a Františko, na co se můžeme těšit teda od tebe? Ode mě na další vysílání s tebou, protože mě to baví. A víte, že já jsem taky terapeutka. Ono to je pořád spojený s tím jako jemnohmotným citem. Jo? A takže já dělám také pořady o tom, o té terapii, o těch energiích, které jsou zablokované v lidském těle. To je stejný jako v těch obrazech. A takže se můžete podívat taky na Františka Janečková terapeutka na YouTube kanále. Tam jsou ty pořady o terapii. No výborně. Tak děkujeme za tip. A Františko, já se na tebe budu moc těšit na konci toho listopadu. Dobře. Tak jo, a děkuji za rozhovor. Srdečně zveme. Naschledanou. Ano. Na viděnou.